Maruško, mami. Jo, jenže tam ahoj. Ňami, ňami. No ňami, ňami. Nuhunim, nuhunim. Ňam. Dvoje. Tady ty skoro dvádí, ty všichni nejsou moje kam. Tohle. Pojď se, co blbneš. Nej, nemlač s sebou. Tak, už jsem se tam dostala. Co, podívej ty. Trdlinko. Maruško, mami. Mami. To máš všude. Mami, je to dobrý, jo. Už tomu přišla na chuť, jo. Jo, ňami, ňami. Ňami, ňami, víc. Ňami, ňami. Maruško, otevři pušinku. Ňami, ňami, ňami. Ňamka, to je dobrota. To je dobrota. No ty můj otezánku, mně to bylo jasný, že ty to budeš papat. Čutí, ty můj otezánku. Máme to i na nose, ale jsme spokojení, víš? Mrkvička, víš? S brambůrkem. Tak, pušinku otevře Maruška. Pušinku, tak. No ty šiši. No ty šiši, kulka, čučka. Čučka. Jo, takhle pušinu už jo, na férovku, jo. Čutí. Manunka. Co to máš? Co to máš, čutinko? Co ti to čpou? Co ti to čpou? Zablivaj živej. Tak. No jo. No, pomalinku, no. Pomalinku. Kop. Je to ňamka. Jo. Nespí tam ten jazyk. Půjdeš do vany. Celá oblečená. Půjdeš do vany. I s oblečením, viď? No, opatrně. Tak. Dej mi se, nežďuchej do mě. Už nechceš.